Dnes jsem přijal pozvání tělocvičné jednoty Podřibské v Roudnici nad Labem, tedy jejího starosty. Stojíme spolu v bráně borců na vašem terčově stadionu. Co se tu vlastně v létě dělo, protože ten provoz, režim byl trošičku jiný, než bude teď od září? Dobrý den. V první řadě bych chtěl říci, že od 1. června začínali jsme provozovat dětské hřiště, protože z dotací ČEZu, to znamená té nadace ČEZ, jsme obdrželi částku, kterou jsme vlastně dali do provozu a vůbec do dalších věcí, které souvisí prostě s tímto oranžovým hřištěm, jak říkáme. A můžete tedy hodnotit vlastně dosavadní průběh? Zatím hodnocení je takové, že vlastně náklady, které jsou, tak samozřejmě jdou na úkor tělocvičné jednoty Sokol, ale takže dotujete provoz. Od června do konce teďko srpna vlastně to bylo v tom provozu zkušebním a vlastně dotujeme, když nic jiného, tak dotujeme aspoň ty děvčata, který tam měli službu a který vlastně se starali o maminky, které tam docházely. Ten servis v podstatě. No, ten servis. Takže režim budeme teďko na výborové schůzi znovu projednávat a určitě ho nějakým způsobem upravíme. No a další akce, které tady byly na Tyršově stadionu, bylo to soustředění, v červenci tu bylo soustředění tenisové akademie s bratrem Janem Kovačem a teďko koncem srpna tu bylo soustředění našeho lehkoatletického vlastně oddílu. Takže byl svým způsobem útlum pro činnost veřejnosti a teď se vracíme vlastně od září do nového režimu. No a právě proto jsem pozval vlastně televizi a tímto bych vás chtěl všechny pozvat na 7. září ve středu, kdy se tady uskuteční vlastně zahájení cvičebního roku 2016-2017 a právě ty maminky s dětmi předškolními, popřípadě ty první školáky, které vlastně my chceme dostat do Sokola a chceme je svým způsobem připravit všestrannosti pro druhé oddíly. To jsou ty vody, ve kterých budete lovit vlastně potěr pro vaše oddíly? Lovit nedá se říct, ale vlastně každý rodič by si měl uvědomit, že v případě, že bude sportovat jeho dítě do těch, řeknu, 7-8 let všeobecně, to znamená, bude mít určitou všestrannost, vytrvalost, houževnatost, smysl pro kolektiv a podobně, tak se mu to bude hodit v životě potom v jakémkoliv sportu. A my chceme vlastně z těch předškolních dětí a z dalších si vychovat děti pro lehkou atletiku, protože to je naše taková priorita, a sportovní gymnastiku. Kromě těchto oddílů samozřejmě tu máme i tu tenisovou akademii, to znamená, to je víceméně individuální. No a potom nabízíme ještě další možnosti pro starší nebo teda pro rodiče a podobně. Renovovali jsme vlastně ten prostor v Mušli, jak říkáme, kde jsou kulturisti naši, a dost značné vlastně finanční prostředky jsme dali také do kuželny. To znamená, kuželky by se měly rozrůst i o mládí. To je taková ta zábava pro dospělé, ale vy chcete samozřejmě vychovávat novou generaci. Tak. No a samozřejmě, že renovace není jenom těchto sportovišť. Já bych chtěl také upozornit na to, že konečně jsme se vlastně rozhodli, nebo lépe řečeno už to i provádíme, první etapu zateplení, lépe řečeno topení, které by mělo být v kině. A tím pádem budeme zvát potom jak školy, tak ostatní i veřejnost na akce, které budeme pořádat určitě v kině.
Jedná se o tedy topení v té zadní části? Ano, jedná se o to problematické vlastně topení, které je za jevištěm, tam, co jsou šatny, zázemí pro umělce a pro další, protože odtamtud vlastně do toho sálu kina šel vždycky největší chlad. Takže původní topení na sále se nemění zatím? Tu původní topení prostě nemůžeme ani měnit. Tak tedy vlastně máte za sebou rok zkušební, dalo by se říci, působení v novém režimu a teď začíná nový školní rok. Bude se něco měnit? Tak v podstatě se moc toho měnit nebude, protože školy, jak jsme vlastně podepsali s městem smlouvu, sem budou pravidelně chodit na tělesnou výchovu, budou sem chodit, nebo mají tento areál Tyršova stadionu, mají otevřený od 8 hodin do 16 hodin. A veřejnost? A veřejnost je to od 16 hodin, ale protože je tam vlastně určitá taková vůle, dalo by se říct, v tom, že nechodějí rodiče pravidelně a zbytečně jsou tady služby, tak vlastně děláme takový kompromis s tím, že vlastně služby budou nejen pro Tyršův stadion, ale budou služby i pro oranžové hřiště. To znamená, upozorňuji na změnu maminky s dětmi, které budou chtít chodit do toho de facto našeho areálu dětského oranžového hřiště, že budou muset chodit přes hlavní vchod, to znamená přes Tyršův stadion, a budou moct využívat to hřiště vlastně podle svých představ, ale... V podstatě sjednotíte návštěvnost areálu jednou branou. Ano, protože jak si zase nejen z ekonomických důvodů, ale i z důvodu toho, že tam jsme zařídili kamerový systém, že vlastně máme přehled o tom, co se tam děje. Zrovna tak městská policie tam nasměrovala kamery, takže lidi, kteří tam budou vlastně... Budou pod dozorem nejen těch rodičů, že kdyby se něco stalo třeba. Ale i vlastně nás, správců, i policie městský. A co se týče nějakých dalších rozšíření nebo naopak vlastně omezení přístupnosti, nechystá se nic podobného? Tak samozřejmě chtěli bychom, ale bohužel veškeré ty granty, které jsme podali na ministerstvo školství, na Ústecký kraj a podobně, tak nevyšly v takové míře, v jaké bychom si představovali. To znamená, že do budoucna máme samozřejmě pořád ten bod číslo 1 a to je vlastně ta lehkoatletická dráha, která by se měla pravidelně každé 2 roky vlastně obnovovat, nastříkávat ten vrchní povrch. No a to se nedělo nějakých 7 let. To znamená, že v případě, že by se to prošlapalo, tak se musí celý povrch sundat a nebude to stát potom nějakých 800 000 nebo 900 000, a bude to stát třeba 5 milionů. Takže tato investice se dá říci, že je akutní? Je svým způsobem akutní a budeme pořád žádat, kde se dá, tak aby jsme vlastně ten prostor tady pořád udržovali a vylepšovali taky samozřejmě. Tedy ještě závěrem jednou vzpomeňte pozvánku na toho 7. Takže já bych chtěl na závěr pozvat vás všechny, kteří vlastně máte jenom trošku chuť cvičit a po případě i své ratolesti vlastně sportovně vzdělávat, tak chci vás pozvat na 7. září, je to středa, kdy teda na Tyršově stadionu bude množství informací, které se dozvíte jak rozvrhu, které budou pro jednotlivé ty kategorie, tak i... A lze se zapsat i do oddílu? Lze se zapsat do oddílu, lze se zapsat do jednotlivých cvičení podle rozvrhu, který budeme mít nejen
teďko v září a v říjnu venku na stadioně, ale potom i v tělocvičnách tady v Roudnici nad Labem. Takže 7. odpoledne? 7. září na večer přijďte, bude možná i táborák, zaspíváme si a podobně, tak jako je zvyk. Busty pravděpodobně se budou také opékat, samozřejmě. Bušty sebou, vážím se to. Bušty sebou a na stadionu. Hodně zdraví přeju, mějte se hezky a příjemné poslední dny prázdnin a školákům přeju, aby se jim v novém školním roce dařilo. Mějte se hezky a se Sokolským nazdar, nashledanou. Nashledanou.